Ahoj kamarádi, vítáme vás u nového videa. 26. dubna tomu bude 35 let od černobylské jaderné katastrofy. Navzdory tomu, že uplynulo spoustu času od této tragédie, okolí elektrárny je stále nebezpečné nejen pro dlouhodobé bydlení, ale také pro samotné krátkodobé návštěvy. Černobylský čtvrtý reaktor je pokrytý speciálním krytem nazývaný nový kryt černobylské jaderné elektrárny. Veškeré turistické či jiné aktivity jsou v těsné blízkosti přísně zakázány. Jenže v roce 2020 jsme byli blízko nové katastrofě v zakázané zóně. 4. dubna 2020 se ničivé lesní požáry dostaly do těsné blízkosti černobylské jaderné elektrárny. Možná namítáte, že lesní požáry jsou celkem běžnou záležitostí. A ano, máte pravdu. Jenomže tu je jedno velké ale. Požáry řádily v zakázané zóně, území, které je kontaminované radiací. Celý problém vznikl podle vědců tak, že oheň uvolnil radioaktivní záření, které dosud pohlcovala půda a listy stromů v okolních lesích kolem 30-kilometrové uzavřené černobylské zóny. Ty jsou obvykle pro krátkodobé výletníky bezpečné, ale to se dramaticky mění, když v nich začne hořet. Podle agentury AP vypukl požár v sobotu 4. dubna 2020 poblíž vesnice Volododymyrivka a rozšířil se natolik, že zachvátil více než 100 hektarů půdy. Navíc tento oheň měl být úmyslně založen. Na místo bylo povoláno více než 100 hasičů. K likvidaci jednotlivých ohnisek sloužila i hasící letadla a vrtulník. Odečty radioaktivity provedené v blízkosti ohnisek ukázaly podle webu Science Alert dávkový příkon zhruba 2,3 mikrosievertů za hodinu. Běžná hodnota pro danou oblast přitom většinou činí 0,14 mikrosievertů za hodinu. Přičemž maximální bezpečná dávka pro člověka dosahuje 0,5 mikrosievertů za hodinu. Bavíme se tedy o hodnotách příkonu prostorového dávkového ekvivalentu záření gamma za hodinu. Ani po týdnu se nepodařilo oheň dostat úplně pod kontrolu. Ruská agentura TASS uvedla, že u bývalé elektrárny schořela více než polovina takzvaného rudého lesa. Právě tento les, jehož rozloha před požárem byla asi 10 km čtverečních, v době výbuchu v roce 1986 absorboval velkou část radioaktivního spadu. Okolo zavřené jaderné elektrárny byly vytvořeny koridory bránící dalšímu postupu ohně. Některé opuštěné vesnice a mládežnický kemp ze sovětských dob byly zničeny.
Oheň se ale nedostal k jaderné elektrárně a ani známému městu duchů Pripjati. Devastace zdejší přírody je přesto rozsáhlá. Kouř z požáru zavál vítr i do hlavního města Ukrajiny, Kyjeva. Celé město bylo zahaleno smogem. Bývalá místní úřednice tvrdí, že je oblast celkově špatně spravovaná. To je výsledek pětiletého nic nedělání. Neudělala se tu žádná opatření proti požárům, zmiňuje tato úřednice. Největší škoda byla ale způsobena v přírodě. Ve zdejších lesích se začalo po roce 1986 extrémně dařit divoké zvěři, medvědům, rysům a liškám. Kvůli požárům to už ale neplatí. V obecné rovině nicméně platí, že rostlinný svět zasáhla černobylská katastrofa méně než živočišný. A že se rostliny k životu v zakázané zóně přizpůsobily snáz. Důvodem je zejména jejich odlišná biologická struktura. Rostliny totiž mohou nahradit otumřelé buňky a tkáně mnohem snadněji než zvířata. Nezapomeňte prosím video sdílet svým přátelům. To je pro dnešek všechno, kamarádi. Dejte prosím pod video hezký palec nahoru a taky dejte odběr na kanál Just Fun, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Zatím se mějte, užívejte si hezkého počasí a ahoj. Just fun.